Takže ahoj, právě jsme dorazili na letiště do Singapuru. Tady na letišti mají i botanickou zahradu s úpatným vodopádem. Na letišti mezi terminálama se přesouváte pomocí obecných vlaků. Singapurská MHD se jmenuje Smrt, což je příhodný, protože jsme málem z toho smrt měli. Při výstupu a nástupu si musíte pípnout kontaktní kartou, ale nevíte, kolik vás to bude stát. Nám se stalo, že naše platba byla zamítnutá z důvodu nízkého limitu, takže jsme dlužili singapurskému dopravnímu podniku. Celkem fany jsou místní zákony. Nejsou tu povolený žvejkačky, nesmíte přecházet silnici, vyhazovat věci na zem, anebo po sobě musíte vždy spláchnout. A to není ani zdaleka vše. Za porušení vás čeká v tom lepším případě jen tučná pokuta a za drogy je to i trest smrti. Na druhou stranu vše funguje jak má a je tu čisto a bezpečno. Mně to celkem dává smysl. Všeobecně je Singapur dražší. Jídlo se tu ale dá sehnat i za 100 korun, například v takzvaných hawker centrech, nebo doporučujeme navštívit místní obchody, kde je vše o 50% levnější než v malých sámoškách. Nejvíce si zaplatíte za ubytování. Nejlevnější tu jsou kapsle, které stojí přibližně 1250 korun pro oba i se snídaní v centru města. A pokud byste raději chtěli hotel, zaplatíte okolo 3,5 tisíc dál od centra. Místní restaurace otevírají až odpoledne a pokračují dlouho do noci. To je taky čas, kdy potkáte nejvíc lidí. Na to, že je Singapur velké město, je tu spoustu zeleně a parků, kde si můžete odpočinout. Tak nakonec nás napadlo, že zajdeme do prodejny tiketu do metra a tam byl strašně ochotný pán a řekl nám, že vlastně, že to asi v pohodě, že to nejspíš zkusí shrnout znova zítra. Platba se opakovala další den a bylo to v pohodě. Tady jsme navštívili největší fontánu na světě. Má nainstalovaný lasery pro světelnou show. A tohle místo nesmíte vynechat. Ačkoliv to tak nevypadá, tak na ulici vás kontrolují takovýhle roboti místo policajtů. Hned vedle hotelu Marina Bay mají i tento luxusní obchodák, kde najdete i gondoly.
Celkově se nám v Singapuru hodně líbilo, a to hlavně díky čistotě, všude přítomné zeleni, milých a ochotných lidí a mnoho dalšího. Jde vidět, že se tu pravidla a zákony vyplácejí. Tento malý stát určitě stojí za navštívení. A pokud se ti návštěva našeho videa líbila, nezapomeň dát like a odběr, ať ti neunikne další.